Zdarec, jsme live na Twitchi se záznamem na YouTube a já jsem si všiml, že nemám hotovou recenzi na Earthworks SR314. Tenhle ten mikrofon má docela zajímavou, velmi zajímavou historii. V prvé řadě s velmi podobným typem, se starším bráškou zpíval třeba Karel Gott, s tímhletím typem zpívala spousta celebrit, spousta známých muzikantů. Je to neskutečně dobrý zpěvový mikrofon. Neuvěřitelný projev, Earthworks je americká značka a je to kus železa, což má jednu velikánskou výhodu. Spoustu různých nepříjemností pohltí samotný tělo mikrofonu. Pojďme se první podívat na jeho charakteristiku, protože to je asi to nejdůležitější a nejzajímavější na něm. Tenhle ten mikrofon je kardioidní, což si za chvilku ukážeme, a snímá, co je před ním v takové bublině. Moc nesnímá, co je za ním a kolem něho. Hlavně to, co je před ním, do určité vzdálenosti. Nejlepší mluvit do mikrofonu asi takhle. Na takovouhle vzdálenost. Další věc, jeho frekvenční charakteristika je neskutečná. Ten mikrofon je neuvěřitelně vyrovnaný. Neuvěřitelně dobře snímá hluboký hlas, střední i vysoký ženský, třeba soprán, mecosoprán a podobně. To neuvěřitelný nářez. Jeden z nejčistějších záznamů, jaký jsem já kdy vůbec u mikrofonu slyšel. No a tohleto 50 mikrosekund per division znamená, že membrána tohohle mikrofonu má neuvěřitelnou odezvu. Jo, nezůstává rozechvělá, prostě cht, reaguje i hned, reaguje přesně. To je absolutně fantastický a absolutně fenomenální. Mikrofon samotný je fakt kus železa. Doslova do Kus železa. Je to malomembránový mikrofon a je to kondenzátorový mikrofon. To znamená, že potřebuje fantomový napájení 48 V. Tady má schovanou membránu. A celý ten mikrofon, takhle jak je, váží cca 620 gramů. To je něco neskutečného. Docela velký úlet je, že rovnou v sobě má zabudovaný Jeden popfiltr a zároveň s tím je tady ještě takováhle klícka, která funguje jako druhý popfiltr. Přesto všechno je ten mikrofon docela háklivý na plouzivs, což mě i překvapuje, ale dá se s tím pracovat. A na to, jak je citlivý na plouzivs, tak velmi dobře zvládá třeba v narvané koncertní hale zpěv takzvaně na red. Co to znamená? To znamená, že ten zpěvák ho má vyloženě takhle. Jo, úplně, úplně jako maximálně u sebe. Já s tím mikrofonem mám jenom dobré zkušenosti. Proč to video dělám teďka? Protože ten mikrofon jde pryč. Ten mikrofon uh, jsme tady na streamu, nebo spíš já jsem tady na streamu dal do uh, akce, že ho někomu darujeme. A stream vybral, že ten mikrofon půjde za Joranem Vikingem. Že tím mu přeju, ať mu velmi dobře slouží. My si vyzkoušíme, jak ten mikrofon zní, ať Joran ví, do čeho jde, co ho čeká. První věc, která je potřeba, když mám kondenzátorový mikrofon a zapojuju ho nebo ho odpojuju, vždy si být jistý, že mám vyplý fantomový napájení. Takže teprve teďka, když jsem ho připojil, Můžu zapnout fantoma, bylo to slyšet. Vypneme si veškerou ekvalizaci. Tak, jak to není slyšet na dvakrát zatím. Vypneme si veškerou ekvalizaci. Vypneme si veškeré úpravy, veškeré šumový brány, všechno. Teď aktuálně mluvím do Sennheiseru MKH 416. A teď jsem přehodil na Earthworks SR314. Ten mikrofon zní úplně jinak. Zní fantasticky, ale já jsem taky hodně blízko. Správně de facto správně bych do něho měl mluvit aspoň takhle. Takže mu ještě trošičku přidáme a tohle si myslím, že bude hodně fajn. A ještě kousek. Tak, raz, dva. Jo, toto je super. Takže v té správné vzdálenosti o mě nebude sbírat plouzis, nebude na to úplně extrémně citlivý. Co jsou plouzis? Plouzivní souhlásky. P, T a když půjdu kousíček blíž, T, P, D, Jo? Může si tím dělat trošičku neplechu, takže fakt se držet v rozumné vzdálenosti takhle od něho a budu absolutně spokojený. Co znamená kardioidní charakteristika mikrofonu? To znamená, že když ho budu takhle otáčet, tak mě bude míň a míň slyšet a když se dostanu úplně dozadu toho mikrofonu, tak mě nebude slyšet skoro vůbec. A když se zase vracím zpátky, tak tenhle ten mikrofon mě začne líp a líp a líp a líp až absolutně nejlíp snímat. K čemu je takový mikrofon dobrý, když se o něm říká, že je zpěvový? Samozřejmě se dá použít na podcast, dá se použít na zpěv, dá se použít do studia, dá se použít absolutně všude. K uchycení potom slouží tenhle držák, tenhle mount, který já si nasadím takhle a můžu to dát na jakýkoliv rameno nebo absolutně, absolutně kamkoliv budu chtít. Ale to nás nezajímá. Co nás zajímá? Když. Nechtěně ťuknu do mikrofonu. Většinou je to šílený Saigon. Tady to do něho mlátím nechtem. Vezmeme si něco kovového, třeba vidličku. Z toho se úplně nezblázníš. Když budu třískat do stolu a tak dále, on to samozřejmě pobere. Tuplem, když ho budu mít takhle, tak on to samozřejmě pobere. Když budu řešit klávesnici, Ani do se samozřejmě taky pobere. Pobere toho spoustu. Je to kondenzátorový mikrofon. Kondenzátorový mikrofon je výborný do místnosti, kde mám aspoň trošku řešenou akustiku. Když ne, tak musím stáhnout gain a musím mluvit kousíček blíž. A samozřejmě s tím musím mít nějakou, jak bych to řekl, kulturu mluvení do mikrofonu. Když do něho budu mluvit přesně takhle, tak to prostě bude hrozně špatný, protože prones, přines, pronto, pizzu. P prosím. Ale v tu chvilku, kdy budu mluvit třeba takhle, a ten můj hlavní vzduch z pusy jde bokem od toho mikrofonu, tak už to není žádný problém. Wow. Wow. Doslova jakože wow. Má úplně jiný projev než třeba ten Sennheiser nebo jakýkoliv Rode mikrofon, který jsem tady měl a že jsem jich vyzkoušel hodně, nebo audiotechnika mikrofony a tak dále. A co já musím nechat, je drahý. Je hodně drahý. Stojí to za to? Stojí za to si koupit takovýhle mikrofon? Hele, pokud neděláš voice-overy, pokud neděláš nějaký voice casting a tak dále, nebo neřešíš nějaký ASMR nahrávky, jakože hmm, ahoj. Tak ten mikrofon vlastně pro tebe jako úplně není. Je to obrovský komfort, obrovský luxus, který se víceméně v České republice ani nedá koupit. Ale jak to říct? vlastně v České republice jsme byli jenom dva streameři, kteří používali Earthworks mikrofony. Já tady mám ještě Etose a moje manželka má ještě Icon Pro. A druhý streamer, který používá Earthworks mikrofon, je Rob Dysolot a ten má právě Etose. Jo? Co k tomu mikrofonu dodat? Nic. Je to fenomenální, fantastický mikrofon. Koupil jsem ho na Pro Music, porci díky, já si jediný, kde se fakt v Česku dá sehnat a nemají e-shop, takže ji musíš napsat, domluvit se s nima a tak dále a tak dále. A říkali něco v tom stylu, že když napíšeš, že jsi od Godvina, že ti dají ještě nějakou zajímavou cenovku. OK, ale jinak tohle to není placená spolupráce, já z toho nemám ani korunu. Já z toho doslova do nemám ani korunu. Jo, i když si tam budete koupit a budete prostě největší Godvinovi kámoši a domluvíte se s něma, tak já z toho nemám prostě vůbec nic. No OK, a tady jsou stránky výrobce. Earthworks SR314. Fantastický. Podiovej mikrofon, zpěvový mikrofon, mikrofon na podcasty, mikrofon absolutně, absolutně na cokoliv. Já když jsem s tím mikrofonem pracoval, vždycky jsem z toho vybagroval fenomenální zvuk a vždycky jsem z toho vybagroval neskutečný nářez. A jsem rád, že jsem ho měl a jsem rád, že poslouží zrovna někomu, jako je Joran, který umí dobře mluvit, který ho využije, točí zpravodajství na YouTube a podobně a s tímhletím mikrofonem si myslím, že bude obrovský happy. OK, takže já se loučím. Když se loučím a vypínám mikrofon, udělám co? Vypnu fantomový napájení. Tyhle ty mikrofony jsou na to docela hodně citliví. Kdyby se mě podařilo to fantomové napájení nevypnout, může se mi taky stát to, že ten mikrofon poškodím. Jo? Fantazie. Obrovská fantazie. Já fakt přeju Jaranovi, ať mu dlouho a dobře slouží. A teď už zbývá jenom to zabalit a poslat. OK, mějte se krásně, pokud by vás cokoliv zajímalo, dejte vědět, ptejte se. Přijďte za náma live na Twitch na stream a na YouTube dejte odběr, like a sdílejte tohleto video. Budu za to obrovský moc rád. A to je absolutně všechno. Vlastně není. Čekněte mi kofi. Čekněte mi kofi, protože tohle není první mikrofon, který posílám za nějakým streamerem. Předtím šel Road NT1A zapájou I s montáží, s ramenem, se vším, za Joranem, to je taky s ramenem a s kabeláží a se vším. Takže díky za podporu předem. Mějte se krásně, já se s váma loučím. Buďte v pohodě, rozmazlujte se a buďte zvědaví. Čau, čau, čau.